Vy jste teďko hodně byl v cizině a v daleký cizině a dokonce i charitu jste tam dělal, je to tak? Já jsem byl v Singapuru a v Indonésii. V Indonésii jsem hrál na Jávě a na Bali. Na Bali jsme dělali obrovský charitativní koncert, který byl na podporu a na pomoc lidem postižených s autismem. Ti podporovatelé se sjeli ze tří světadílů, byli tam z Asie, z Evropy a z Austrálie. Musím říct, že to byl pro mě neuvěřitelný zážitek a přijeli obrovské osobnosti z oblasti vědy a historici a lidi prostě samozřejmě z lékařství. No a ten projekt si myslím, že má velkou šanci, protože autismus se ukazuje, že to je opravdu problém v dnešní době a že prostě těch problémů, ten problém se rozšiřuje místo, aby se zužoval. Takže samozřejmě ten koncert aspoň kapkou tomu mohl přispět a tam bylo skvělé, že se ti lidi taky sešli. No ale kromě toho jsem tam byl na krásných koncertech, které byly samozřejmě pro veřejnost a pro mě to byl velký zážitek, protože přišel pan syn pana prezidenta z indonéského se podívat. Loni, když jsem tam hrál, tak tam byl pan javanský sultán, což to byly takový zážitky s lidma, od kterých si člověk myslí, že jsou to lidi, třeba už že s nima se nedá komunikovat, když přijdou a jsou naprosto bezvadný, skvělý, velmi příjemný lidi, ovládající 5 světových jazyků, studující v Oxfordech a já nevím, kde všude, a musím říct, že ta setkání byla nádherná. No. Tak, ale nás tuhle tu chvíli zajímá, co všechno bude na Kláštereckých hudebních pramenech. Klášterecké hudební prameny začínají 4. července, poběží až do 9., vlastně celý týden. Ten kurzy houslové, které jsou zcela zaplněné, začnou už o den dříve, takže my budeme nejdříve udělat pedagogickou činnost a 4. začne koncert, jak už začíná být tradicí v partnerském městě, v Grossrickerswalde a z tohoto nádherného dřevěného kostela v Grossrickerswalde se přesune do Klášterce a od 5. vlastně bude denně koncert. Budou tam, jeden koncert bude věnován šanzonu, což bude hned toho 5. Vystoupí tam Renata Dressler s herečkou Zdeňkou Žádníkovou Volencovou. To bude teda velmi zajímavý program, protože takový program jsme na festivalu ještě nikdy nedělali. 6. se přemístíme zase po dlouhé době do kostela Nejsvětější Trojice, kde bude hrát skvělá varhanice a virginalistka Michaela Káčerková se solo trumpetistou Ladislavem Kozderkou, s jedním z nejlepších hráčů na trubku v současné době u nás. V 7. už začne, teď přemýšlím, co bude 7. prostě od 7. to vezmu šmahem trošičku. Budou koncerty lidí, jako je Virtuosi Pragenzes, přijede opět Filip Banžak, vynikající zpěvák, vystoupí na závěrečném koncertě Jitka Hosporová, vynikající česká violistka. Bude tam obrovská výstava nástrojů, a to nejenom z historických, ale taky nových, úplně jinak koncipovaná, než byla před pár lety, v areálu zámku, ta bude 8. v července v sobotu od 10:30 až do večera, na to bude hned navazovat festivalový koncert a já musím říct, že ten program bude vyloženě nabitý, protože bude propojený tentokrát hodně i s těma mladýma interpretama dohromady, takže jenom za sobotu a neděli 8. a 9. budou 4 akce. Výstava, koncert a v neděli opět 2 koncerty, takže opravdu to bude teda zhuštěné, takže kdo tam přijede, tak celý den zažije nějakou akci na Kláštereckém zámku a nebo vedle v kostele Nejsvětější Trojice. Budou to fakt nabité dny plné muziky.